Šíku sestroj trojúhelník, kdy strana AB, ne, napiš si AB zápis, usi, na, tady takhle pod to. Tak, AB. Tak, jak zapisujeme úsečku? Má to takovou tu rovnou závod. Tak, rovně, rovná se 7 cm. AC. Zase opět, tak. Má 6 cm. A strana BC. Má 5 cm. Tak. A sestroj mi tento trojúhelník. Výborně. Ty krás. Ne, to ne, ne, ne to. Udělej si tam ten, máš 5 cm. No ale to mělo být 7. Jo, 7, aha. No jo, vidíš to. Mluvám se 7. Tak. Co uděláš teď? AC. Mhm. 6 cm. Měl jsi to správně, Vašíku. Takhle. V klidu, teprve se to učíš. Takže úplně v klidu je to tvůj druhý trojúhelník. A je, ono nám to asi zasáhne do toho zápisu. To nevadí. Tak. Nevadí, nevadí. Nevadí. Tak. A teďka uděláš co? Krát udělám, že to snížím ze... Kolik má mít? 5 cm. Tak. Výborně. Vznikl nám průsečík. Co uděláš teď? Označíme C, ano. A spojíme to. Tak natoč si to, aby to hezky fungovalo. Přesně. Pečlivě a pomalu. Ano, nejdřív uděláme u stranu AC a potom stranu BC. Zkontroluj si, jestli to sedí. Máš tam 7 cm, dobře. Tak, tady má být kolik? 6 a to ti taky sedí. No 6 a tak, taky 5 cm. Super. A máme trojúhelník.